Хлеб Христи взять и не презримя, тело Твое и божественную Твою ныне кровь. Тато икона є výjimečná způsobem, jakým je v ní vyjádřený prostor a ta obrácená perspektiva, takzvaná, která se neděje jenom v jednom nějakém obráceném úhlu pohledu, ale těch úhlů pohledu je tam celá řada, krouží kolem toho obsahu, kolem středu ikony, kterým je narozený Kristus. Prostor je dynamický a umožňuje celou řadu způsobů, jak významy ikony vstřebávat. K této ikoně mám velice osobní vztah a pěkné vzpomínky, protože kresbu jsem si přivezla z monastýru Optina Pustiň. Malbu jsem potom dokončovala doma právě v době vánočních svátků, takže ten prožitek byl takový hluboký. Услышася уже уст ваших мол.